Předvánoční podvečer 19. prosince 2013 patřil v Městském muzeu ve Stříbře setkání příznivců motokrosu s osobnostmi tohoto atraktivního sportu. Organizátory posezonního happeningu byli Petr Maršálek a Míra Šimek, dvojice komentátorů, zvukařů a vůbec propagátorů motokrosu. V konání je podpořila Komise pro kulturu a sport Rady města Stříbra vedená bakalářem Lukešem. Spolupráce motokrosařů s místním muzeem má již svou tradici díky přízni ředitele této instituce doktora Navrátila. Nejenže zde dostávají prostor jednorázové akce, ale v blízké době bude otevřena trvalá expozice, která veřejnosti představí západočeské motokrosové legendy Miloslava Součka, Vlastimila Válka a Jiřího Churavého. Do Stříbra taková akce logicky patří, protože je již více než 60 let baštou motokrosu uznávanou po celé republice. Kořeny této tradice sahají do roku 1946, kdy byl založen místní automotoklub. Ten si pro své terénní rejdy našel přehlednou kotlinu za městem a v roce 1948 zde uspořádal první motokrosové klání na území tehdejšího Československa. Terén svatého Petra od té doby hostil mnoho významných závodů v čele s 5 podniky mistrovství světa. Stal se také domácí tratí pro řadu skvělých jezdců, kteří se prosadili na republikové nebo i mezinárodní úrovni. Její výčet by samozřejmě začínal jmény jako Miloslav Souček, Vlastimil Válek nebo Josef Hřebeček. V posledních letech se mezi elitu prosadili místní piloti Rudolf Vešta a Petr Smítka. Stříbrské motokrosové setkání začalo ještě před příchodem návštěvníků podpisem jezdecké smlouvy mezi Rudolfem Veštou a jeho novým týmem, kterým je BV Racing z východočeských Holic. Za něj se podpisu zhostila obchodní manažerka Alena Gregorová. Rudy Vešta v roce 2012 dosáhl na titul mezinárodního mistra České republiky ve třídě MX2 junior. V roce 2013 se může pochlubit výtečným bronzem z intermistrovství České republiky. Také celkové 4. místo v mezinárodním mistrovství České republiky, dosažené v nabité konkurenci, má velkou hodnotu. Vešta v roce 2013 zajel zatím svoji nejlepší sezonu a jednoznačně se zařadil do nejužší české špičky třídy MX2. Je tedy na snadě, že padl do oka sportovnímu manažerovi BV Racingu Dušanu Tichému, který přemýšlel o posílení svého týmu ve třídě MX2. Poté se již otevřely dveře pro veřejnost. Příchozí přivítal zkušený motokrosový komentátor Petr Maršálek a pozval je ke sledování sestřihů ze sezóny 2013. Jezdecké videoprofily pocházely z kamery Lubomíra Jilka z produkční společnosti Faraon Video. Kromě Rudy Vešty udělal radost fandům motokrosu v našem regionu i Petr Smítka z Pňovan u Stříbra. Ten se nejlépe prosadil také v intermistrovství České republiky, když se zde v královské třídě Open stal suverénně celkovým vítězem a navázal v tomto seriálu na svůj loňský titul v MX2.
Že je Smiťák po vleklých zdravotních problémech definitivně zpátky, ukázal i na zahraničních závodech, když na silně obsazeném mezinárodním mistrovství Německa ADAC MX Masters celkově skončil těsně za první desítkou. Oba mladí piloti se poté účastníkům setkání představili i osobně v neformálních rozhovorech. Jako první se za svou dřívější kariérou i letošní sezónou ohlížel Rudy Vešta, tentokrát ještě v dresu svého dosavadního týmu Rede, laděného do barev značky KTM. Tak když to vezmu od 60, tak tam se mi podařilo být vícemistr republiky. Potom na 80, to byl rok 2006, tam se mi podařilo být třetí v juniorech. No a pak to začalo, pak jsem měl teda takový problémy, že jsem měl zranění. A až od roku 2012 se mi podařilo udělat mistra republiky v juniorech. No a až do letoška. Také Petr Smítka ochotně vyprávěl o svých začátcích, zhodnotil poslední sezónu a dokonce překvapivě odkryl karty na sezónu 2014. No tak ten první rok úplně, když jsem začal, tak jsem nezávodil. Začal jsem závodit až ten druhý rok v roce 96. To jsme přijeli na první závody s 50 a táta mi tam začal vysvětlovat, jak vůbec funguje to startovací zařízení a jak ten start probíhá. No a když mi to vysvětlil, tak já jsem vlastně nevěděl, co to je 15 a 5. Protože jsem ještě nechodil do školy, no tak to byly takový začátky, no. No a pak postupně jsem se nějak rozzávodil, no a šlo to, no. No tak na příští sezónu měním značku motorky, takže si budu zvykat i na tu novou motorku, nebude to 450, bude to 350 KTM, takže jakoby něco mezi tou 250, na které jsem vlastně závodil většinu své kariéry, a tou 450. No, pojedu příští rok za rakouský tým Kofeň, ale určitě to bude zase s podporou mýho jakoby celoživotního týmu Ulvo, který mi podporuje vlastně už od té doby, od těch 80, takže tam nemám důvod nic změnit. Po neplánovaném, ale příjemném překvapení přišlo na řadu to plánované. Oba mladí jezdci se odebrali k autogramiádě a k mikrofonu přišel jejich trenér, bývalý vynikající reprezentant Jiří Churavý. Tento západočech se navždy zapsal do srdcí fanoušků vítězstvím na motokrosu národu 1975 v Sedlčanech či neméně památnou sezónou 1976. Během ní sedlal motocykl ČZ o objemu 125 kubických centimetrů. Slavně opanoval velkou cenu Československa ve stříbře, aby nakonec skončil v seriálu celkově druhý za Gastonem Rahierem. Tento výsledek byl na dlouhých 36 let nejlepším individuálním umístěním našich motokrosařů mistrovství světa, než jej v roce 2012 alespoň vyrovnal Martin Michek ve třídě MX3. Na parádní motokrosové akci nemohl chybět ani Miloslav Souček, který je symbolem začátků motokrosu jak ve stříbře, tak v celém tehdejším Československu. Závodit začínal v roce 1949 na svém soukromém motocyklu ČZ. Později už jako tovární jezdec značky ESO sváděl líté souboje s jezdci dominantních výrobců Javy a ČZ. Na svém kontě má desítky vyhraných závodů, 4 tituly mistra Československa a řadu dalších medailových umístění. Na mezinárodní scéně se blízkl v mistrovství Evropy do 250 kubických centimetrů 2 vítěznými velkými cenami a celkovým bronzem v roce 1960. Jako jediný Čechoslovák a vůbec občan z komunistického bloku zemí startoval v úplně prvním závodě s oficiálním statusem mistrovství světa,
když v roce 1957 se svým půllitrovým SM nechyběl na startu Velké ceny Švýcarska v Ženevě. Jen o pár desítek minut předtím se přitom jako člen naší reprezentace stal účastníkem také úplně prvního závodu Evropského poháru ve třídě do 250 kubických centimetrů. Jména vítězů semifinálových jízd této kubatury zněla Jaromír Čížek a Miloslav Souček. Přestože stříbro již zažilo velmi rozmanité motokrosové události, taková akce se zde odehrála poprvé.